Dobrý den, Roman Krist. Dnes vás zdravím z malebné vesničky Nedašov, kde pro vás mám zajímavou chaloupku. Tak se spolu na ní pojďme podívat. Dům má vlastní studnu, je napojen na septik a vytápění je zde tuhými palivy. Jak můžete vidět, dům je v původním, ale zachovalém stavu. Ve spodním patře je dispozice 2+1 a nahoře najdete další 2 pokoje. Tak co? Bude tohle vaše vysněná nemovitost? Teď už stačí zavolat a podrobnosti probereme osobně.